Ahoj, já zdravím všechny fanoušky televize Prima. Já jsem Mariana Prachařová a právě jsem tady na Letný, konkrétně na Letenský pláni v Praze, kde za chvíli vypukne Prima Amix Run 2021. A tady ten běh je hlavně o tom si ho užít, ale samozřejmě pokud někdo chce, tak může zabojovat i o místa vítězů. Je to běh na 5 kilometrů. A běhají to jak páry, který si to chtějí užít společně, tak jednotlivci a taky jednotlivci se svým čtyřnohým mazlíčkem. Tady jsem myslel i na single lidi a to musím říct, že je mi teda hodně sympatický. Běží běh časopisu Primáček, Primáčku, dětský běh na 300 metrů. A já když tady vidím ty děti plný energie, tak jim to teda dost závidím. Čeká i bohatý doprovodný program, třeba přehlídka HelpPes, což je jediná profesionální nezisková organizace, která je poskytovatelem sociálních služeb. A HelpPes pomáhá lidem s různými druhy handicapů na cestě k jejich integraci, soběstačnosti a samostatnosti. A já tady mám jednoho plyšáčka. Ty jsi dobrý. Tak letos poprvé na Prima Amix Runu můžou běhat jednotlivci i se svýma čtyřnohejma mazlíčkama. Já tady právě mám hvězdu internetu Seniora Pupíka. Tak prosím tě, jak se ze Seniora Pupíka stala hvězda internetu? Tak já se ho položím nejdřív, protože už to trošku nedám. Chápu. Ale v zásadě ten náš příběh je o tom, že já jsem si Pupíka pořídil, byl jsem nějak jakoby připravený na to mít pejska a furt jsem se víc věnoval jakoby Pupíkovi, méně jsem se věnoval svý práci bejvalý, tak jsem prostě jednoho dne skončil, odjeli jsme s Pupíkem do Portugalska přemýšlet, co budeme dělat dál. No a tam mě Brazilci přesvědčil, abych mu založil Instagram, který já jsem do té doby neměl vůbec, tak jsem to založil a pak díky lidem, že jsme měli štěstí a že jsme se i jako snažili v tu chvíli, a hlavně díky lidem se nám podařilo, jako že nás Pupík uživí a je to takovej jakoby zajímavý životní styl, si myslím, pro něj, no. Má to svý plusy i mínusy, jakoby oboje. A vy vlastně s Pupíkem plánujete nějakou charitu, tak můžeš nám prozradit, co se chystá? Jo, my teďka vlastně ve spolupráci se Sláví Praha, protože Pupíček je velký slávista, což spousta jeho fanoušků nelibě nese. Hlavně těch... Já jsem taky slávista, takže teď se nacházíme před Spartou, teda, ale já jsem taky slávista. Já myslím, že to o tobě dobře znám a o tvý rodině, takže to já vím. Ale každopádně my jsme se Sláví nějak bavili, že bych tam chtěl udělat nějaký fotky a oni se vlastně rozhodli, že by chtěli Pupíčka využít, aby udělali jako velkou edukativní kampaň pro boj proti množírnám a podporu útulku, takže to my teďka připravujeme a doufám, že se to jako povede. Ve spolupráci vlastně s tou Sláví by to mohlo mít jako velký dosah a Pupík je spíš taková ta hezká tvář, no, toho. Ano, ano, to můžu potvrdit, i to krásná tvář. Tak, tak, tak. A prosím tě, jaký je jeho nejoblíbenější jídlo třeba? No, já jsem byl přesvědčený, že je to ajdam. Aspoň to, o tom byl přesvědčený i náš řezník jako do teďka. Ale třeba když jsme jako natáčeli teďka upoutávku na tenhle ten běh, tak jsem zjistil, že mnohem větší rychlost vyvine, když mu dáš šunku. Takže já to jako, já vlastně nevím. Jo, my to furt objevujeme a myslím si, že ten svět gastronomie je takový, že to člověk furt jako objevuje, no. Takže jako on by si dal spoustu věcí, ale tomu nedávám, jako to nemůžu, takže takhle. A spíš s tebou v posteli? Když ho do té postele dám, Pupík, když byl malej, tak spadnul ze schodu, zlomil si nohu. A on je úplně v pohodě, ono díky tomu, že byl v té době štěňátko, tak se mu to zahojilo bez jakýkoliv operace. Ale v té době pejsci se učili skákat a podobný a on se strašně začal bát těchto věcí, takže do eskalátorů ho nosím, jako v metru, když to, i vlastně do autobusu, do tramvaje ho nosím a do postele ho taky nosím, takže záleží, jak to potom v ní cítím, no, jinak on takhle vyleze předníma packama a kouká na mě a pak je to o mý jako sebedůvěře, o mý vůli, o mý disciplíně, no. No tak to nepotřebuješ chodit do fitka, když ho takhle furt zvedáš teda. No, kde přijde,
že nepotřebuju cvičit nohy, protože v cokoliv já natáčím, vody jak je nízký, tak já udělám strašně moc dřepů za den. Ale jako to zvedání mi přijde, že jsem na to línější a línější, že už to tolik nezvedám, no. A že on je těžší a těžší, no, jako čím je to. A dneska je to tady o běhání, tak prosím tě, jak jste na tom s běháním, teda trénovali jste nějak na dnešek? No my jdeme pro zlato, jako o tom nemůže být samozřejmě sporu, jo. Neříkám, že si v polovině nezavoláme třeba Uber nebo něco a že to nevezmeme jako zkratkou, nebo že to vezmeme jako to, ale jdeme si pro zlato. O tom. A jaký myslíš, že budete mít tak čas, jako jak to na co to typuješ? No já bych řekl, že Pupík to normálně zaběhne za nějakých 6-17. To je krásný čas. Tak mu budeme držet palce, ať máte to zlato. Děkujeme, děkujeme. Taky děkujeme. Já tady mám teď Immanuela Adenubiho, kterýho můžete znát jako moderátora Prima Cool a nově bude i tváří pořadu Showtime. Tak jak se těšíš před kameru? A těším se dost, bude to sranda. A jsi nervózní? A tak jako jasně, že jo, je to pro mě jako trošku nový prostředí, protože přece jenom je to úplně rozdílný od onlineu, takže jako třeba na sociálních sítích člověku si zvykne, ale ta televize je prostě nová výzva, takže určitě ta nervozita tam bude. A dneska jsme na akci, která je zaměřená na sport, což jak na tebe koukám, tak je věc, kterou asi docela pravidelně děláš. Tak... No, jsem tam. Jednou měsíčně možná občas. Tak musím, co ty a běhání, běháš často pravidelně? Jako nejsem úplně vášnivý běžet, že bych chodil prostě xkrát týdně nebo takhle, takže spíš tak třeba jednou, dvakrát jako do měsíce prostě nebo spíš třikrát, čtyřikrát. A měříš si ten výkon nebo vůbec? Hele, já to mám v tomhle spíš takový, že to jako nechávám bejt, že prostě jako když se cítím, tak se cítím, když si to chci spíš ten běh užít a chci si prostě jako zaběhat jen tak, tak to prostě jako neřeším, takže nejsem úplně jako orientovaný na ty časy a tak, takže ani nevím, jak to zaběhnu dneska. Já jako ani reálně fakt jako nevím, jaký je dobrý čas jako na těch 5 kilometrů a jako jak doběhnu, tak jestli jako někoho zklamu nebo někoho potěším, vůbec netuším. Já jsem to úplně stejně, protože já vůbec neběhám, takže já ti taky jako neporadím. A řešíš třeba nějaký outfit takhle jako na běhání, nějakou obuv třeba? Jo. Ne, tak jako co se týče jako obuvi a takhle, tak rozhodně chci jako běhat v něčem pohodlném. Já vlastně jako mám třeba jako spolupráci s Adidasem a takhle, takže tam jako o obuv mám vlastně postaráno a já ještě mám plochý nohy, takže o to je to docela jako občas pain. A co posloucháš takhle při běhání, že spoustu lidí se tím potřebuje nějak jako naboostovat vždycky, když má nějaký třeba playlist, tak máš něco takového taky? Asi důležitý je, aby to mělo jako nějaký dobrý rytmus a to aspoň do toho běhu tak nějak jako dopomáhá. No. Tak jo, tak moc děkujeme, ať máš teda co nejlepší čas na těch 5 kilometrů. Jasný jo, snad se tady nikde nezabiju, nezlomím si nohu, takže tak a snad to zaběhnu v pohodě, takže díky. Určitě taky díky. Tebe tady dneska čeká poslední zastávka slunečního léta s Asombrosobaj Osmany Lafita. Tak jak jsi užíval ty zastávky všechny? Mě to hrozně bavilo, já jsem potkal spoustu mých kamarádů, který jsem dlouho neviděl. Potkal jsem se s lidma, což je taky nezvyk v této době. Zaspíval jsem si písničky, na které jsem si vzpomněl a jelikož já mám Primu velice rád, tak jsem byl velice rád součástí této akce. A co říkáš na slunečňáky, na fanoušky sluneční, jaký byli? No byli skvělí, tak já jsem hnedko na nich vyzkoušel, jestli znají písničku, kterou jsme společně s mojí ženou Eliškou napsali pro Evu. Ta písnička se jmenuje Malý princ, tak jsme ho zkusili a samozřejmě všichni znali a to mě hrozně potěšilo, tak jsme si zaspěli i tu písničku. No a dneska je to tady hlavně o běhu, o sportu, což je teda věc, který se ty věnuješ. Já vím, že i mýmu bratrovi si dával rady ohledně diety, za což my ti doma moc děkujeme, protože krásně zubnul teda. Tak co ty a běhání, běháš? Prosím tě, mimochodem Kuba mi říkal doktor Noit, jako, to je krásný. Že? Ano, to je pravda. Z řezníka doktorem, to je krásný. Prosím tě, já běhám, jo, docela jsem začal jako běhat, mě to nikdy nebavilo, ale zjistil jsem, že pokud člověk jako chce zubnout, tak je to jeden z nejlepších pohybů, kromě plavání, to je úplně nejlepší pohyb. Takže začínám trochu běhat, dávám si takový 3-kilometrový okruh, který jako dynamicky do toho jdu a baví mě to, mám sluchátka, dobrou muziku v tom majdu. No jaký máš playlist třeba právě, co posloucháš při běhání? Já poslouchám při běhání a všude jinde jenom scénickou hudbu filmovou, protože se tím pořád něco učím, sleduju trendy, které v té filmové hudbě jsou, protože to je věc, který se chci věnovat do budoucna a u který chci vlastně zůstat. A co teď chystáš do budoucna, jaký máš plány v hudbě, vůbec profesně? Teď jsem předevčerem dokončil právě hudbu k pohádce Nový tajemství Staré Bambitky 2, tak to mám velkou radost, že se mi trošku ulevilo. Teď mě čeká spousty další práce, dokonce i s vaší televizní stanicí mám krásný plány, asi 2 projekty, je toho hodně, ale jsem za to velice rád. Tak jo, tak my moc děkujeme a ať se to dneska povede ten koncert. Já děkuji, mějte se hezky. K
já jsem tady už naším sportákem ze CNN Prima News, Petrem Wagnerem. Ahoj Petře. Ahoj. Tak jak jsi užil dnešní běh? Hele, bylo to super. Vyšlo počasí. Já jsem rád, že na mě nevyšla služba, což vyšla na Jirku Ješka. Proto musel sprintovat, aby předstihl i toho kluka, co je na tom kole, co to značil tu trasu. A prosím mě, jak ty a běh? Běháš často pravidelně nějak? Ještě jenom doplním, jestli tě můžu poprosit. Ano, doplň. Ale tady mám takový krásný číslo, jsem dostal. 1, 2, 3, 4, je to jako můj pin na kufru a na telefonu. Takže je super, že to nikdy nezapomenu. Zapište si to všichni, prosím vás. Zapište si to, ano. Hele, běhám, teďka na září chystám jeden ultramaraton společně s televizí Prima ze CNN. O co půjde? Bude to skoro 400 km, ale prozradím více 1. září v novém dni, protože tam budu hostem a tam to všechno propálíme. A co ty a sport, jako co ještě tak jako kromě toho běhání pravidelně děláš? Protože koukám, že asi se sportu věnuješ aktivně, tak co ještě kromě běhu máš rád? Hraju golf, pilotuju letadla, Cessnu 172, 150, skáču na padáku, potápím se, dělám thajský box. Já myslím, že toho není málo. A jaký máš nejlepší čas v běhu? Nejlepší asi dneska, protože jsem se hecl, že jsem v přípravě a běžel jsem 4,44 na kilák, což oproti těm, co mě předběhli, jsem byl strašně pomalej. To nevadí, hlavně, že si doběh, pořádku, děkuju, tak, ano, tak mi moc děkujeme a gratuluju. Tak já už tady mám Láďu Hrušku. Láďo, jak se ti dneska běželo? Já jsem hlavně doběh. Jsem rád, no bohužel jsem opět ten trénink trošku podcenil jako každý rok, ale tak jsem to aspoň spojil s tvrdým tréninkem na ostro a jsem hrdý na to, že jsem byl první od konce a že jsem se stal čestným zachráncem nejdřív plačících a raněných dětí a pak kolabujících pejsků. Já myslím, že bych na tom byla dost podobně, kdybych běžel, ale že buď úplně v pohodě. A co ty a běh teda? Běháš pravidelně nebo vůbec? Nebo co děláš za sporty tak obecně? Já když už tak teda běhám, ale teď jsem teda hodně dlouho neběhal. Já jsem takovej lenoch a už mám jako jiné životní priority, než trávit svůj volný čas ve fitkách a nebo se honit za něčím. Chápu. A máš taky oblíbený playlist takhle na to běhání třeba, co tě jako nakopne vždycky? Já neposlouchám hudbu, když běhám, protože já když běhám, tak dostávám samý nejlepší nápady. Jasně. Tak jo, tak já moc děkuju a gratuluju teda. No, není k čemu, ale děkuju. No. Já myslím, že je. Já bych to nedala. Dneska nás v rámci programu tady čeká ještě slunečný léto, který pokračuje i během celého září. Všechny informace najdete na Facebooku Slunečný. No a já už tady ukončuju tenhle vlog, bylo to dneska skvělý. Já gratuluju všem běžcům, všem výhercům a hrozně je obdivuju, protože je asi 40 stupňů dneska a já jsem neběžela a jsem i tak úplně splavená. Takže tak mějte se krásně a užívejte léto.